Básník Racek Zatímco jsme dleli v nepřátelské Vídni, zcela klidně navštěvoval v sobotu zlatý litr úředník obchodní a živnostenské komory, vousatý básník Racek. Dnes již Racek nepíše žádné básně, má slávu za sebou, smutnou slávu sice, ale přece jen slávu. Slavil kdysi předlety na kolbišti mladé české poezie Pirhovo vítězství. Přesto však ještě dodnes Racek nosí dlouhý vous a dlouhé vlasy, takže nevypadá nikterak jako úředník obchodní a živnostenské komory. Nýbrž jako model mesiáše z umělecko-průmyslové školy v Praze. Jemu samotnému stalo se několikrát, že byl osloven mladými vlasatými lidmi, kteří z ležerností malířů se ho tázali, zač by jim stál nahý hodinu. A tu celý den býval Racek velice smuten, neboť vlasy a vousy si nechával růst jedině proto, že je básník. A dnes je nechává růst, poněvadž býval básníkem. A kdo by chtěl vědět, co napsal za sbírku, nechci vzpomene, že roku 1900 vyšla nákladem lotosu v Ústí nad Labem podivná tlustá knížka veršů pod názvem Srdcové eso. Lotos knihovnu vydával zajímavý muž jménem Herles, z přátelského styku mezi tímto účetním továrny a mladým tenkrát Radskem vzniklo toto dítě v červené obálce s černým nápisem Srdcové eso. Kdo byl autorem, na knížce nestálo, ale tenkrát v literárních kruzích vzbudila ona sbírka neobyčejný rozruch, jak pro svou zvláštní formu, tak i pro podivný obsah, který dával tušití člověka úplně hotového již se svým životem. A tak napsal tenkrát kritik v Národních listech. Celá sbírka srdcové eso neznámého autora činí na vás dojem, že byla psána mužem, který, má je být druhého dne pověšen, požádal o inkoust, pero a papír a v poslední noc rychle celou sbírku napsal, aby odcházel z tohoto života s vědomím, že si ještě udělal z veřejnosti poslední legraci. A nakladatel Herles, má radost nad touto slávou herostratovou, který zapálil chrám bohyně Diany v Efezu, vykládal tenkrát mé sestře Máně, které se dvořil, že srdcové eso napsal sám. A věnoval jí výtisk s dedikací, chtěje působiti na ní i na mou nebožku matku o ním krásným slovem básník. Tak jsme to při večeři rozřezali a bratr Bohuslav četl. Tamhle je porodnice, tamhle je kříž. Tamhle je bordel, tam jatky blíž. No tohle je pěkné, řekla maminka. A s takovým ty bys chtěla chodit? Hned mu tu knížku pošleš na zpátek. Nesl jsem ji na poštu a v antikvariátě mě za ní dali 50 haléřů. Měl jsem zlost tenkrát na autora, a napsal jsem do moderního života zdrcující kritiku, ve které zejména jsem uváděl, že básníkovi schází vůbec myšlenky, takže je nucen psát takovéhle verše. Matko mých matek, matko. Matko mých matek, matko má. Sestro mých sester, sestro. Sestro mých sester, sestro má. Nakonec jsem napsal, že o norčení 33 stříbrných křepelek letělo přes 333 stříbrných střech, je patrně od téhož autora. A konečně vyšlo najevo, že nakladatel Herlés není autorem té sbírky a že tu celou ničemnost spáchal básník Racek. Racek připravil Herlésa o zámožnou nevěstu a Racek napsal také tuto báseň. Moje děvče černovlasé vlasy jeho plavovlasé, odváděli lupiči. To byla celá jedna básnička. Za tři roky po výjití sbírky přítel Racek si ty své verše přečetl a od té doby bloudí v noci po ulicích. A když potkáte rozervaného muže v Haveloku, který si drží hlavu v dlaních a šeptá si pro sebe Co jsem to vyved, co jsem to bože vyved. To je básník Racek a šel tak dalece do sebe, že od té doby začal psát pohádky pro děti. Aby pak se znal, jaký účinek jeho pohádky mají na dětskou duši, oženil se. A tak si zaopatřil vlastní děti. Když pak dítky počaly chápat, přečetli jim v rukopise jednu ze svých pohádek. Poněvadž byla lékařská pomoc při ruce, za šest měsíců se dítky jakž tak zotavily a od té doby ještě zasmušilejí bloudí básní grace pražskými ulicemi. Úžejí a úžejí hale se do svého haveloku.